Tak. Holky a kluci, dámy a pánové, jdete právě včas. Pojďte, přijměte pozvání strojem času o návrat 900 let zpátky v historii. Ano, už 15. srpna ožije Vávův mlýn pohádkovými bytostmi. Viď, Pipy? Hastrmánku, už to slyšel? Už zase budeme slavní. Po tolika letech. Přijdou děti, bude to velká sláva. Spoustu her, soutěží. Tak doražte také. Těšíme se na vás.